lidi, ale vítám u dalšího videa ze hry Team Fortress 2 a jsme se připojili na Battle Force a jdem za modré a vezmu si scout, no tak jsme sloučila, jelikož tady jakože nikdo není sloučil, tak by se někdo hodil. Jo, dobré. To měl schytat, kamaráde. Sakra, mi ho někdo vyhrál nějaký, nevím kdo. Ale Rocket Jump má Blackbox, pokud znáte Team Fortress. A hrajete to, dívej. Sakra, to tu asi budeme jenom tak skákat nebo s tou horou. Cože? To je, ty se mi líbíš? Ej, to není možné, oni mají dva hráče. Jej, kill! No, tak asistence, ale jsem chtěl kill. No, víte co, já chci jít za scouta. Yes, máme Winger, Shortstop a Shortstop. Shortstop jsem dneska získal i ten Winger, Shortstop jsem si vykraftoval. Ale právě teď trefil. On má zlatou zbraničku. Ten Winger to není tak špatný, ale... Božce on kills. Božka, to bude Božka. Já mu říkat Božka. Božka. Děláte si se mě... Jo, je to Božka. Sundáme Božku? On tu není. Yes. Čík. Získal ten. Ale v případě, že se dost špatného. Božka má taky shortstop. Shortstop je jako výhodu, že má jako 4 náboje a je prostě dobrý ten shortstop. Kurva, to nám zabírá point. Hej, OFP just here. To je ani fair. Sakra. Kalím na to a berem demomana. A já se vsadím, že nás teď někdo sejme. Ale...
Berem si pyra, protože máme Rainbow Bird. Měl jsem ještě jeden, ale ten jsem rozkraftoval. Co? Hele, já se zkláně, já se pak ještě podívám na to video, jestli tam vůbec byl. Jestli nebyl, víte co je to? Hacker! Žer! S tím žer jsem myslel štěstí. Dával jsem mu štěstí, jo, to je štěstí, já jsem ho nezabil, štěstí, všechno je štěstí. Někoho zkusíme i po štěstí 2. Není... Máme ten hele, je OFP Justin. Děláte si srandu? Děláte si srandu? Oh my god, yes! Yes, yes. Bohužel mám jenom omezený invent, což mě stejné. Jo, to nesnáším. Oh my god, a musím vyzkoušet, tak počkejte, dáme si jeho a dáme si tohle. Oh yeah. A no jo. Jo, tady charge. Ukáž. Oh yeah. Ale nemáme čím sticky jumpovat, což mě trošku sere a my máme jenom jednu větví inventáři. Baba Banza kurňa je. Jdem na pyra, jo. Jo, jenom se to přiznejte, jdem na pyra. Dáte si se mě srandu. Já nevím, kde. Já to Justia nesnaž. Já to Justia. Oh yeah. A teď se vyšvím nahoru, ano. Ještě nahoru. Tak jsem to nemyslel. A teď se vyšvím, hej. Aha. Vezme si asi inženýra. Jako správně inžové. A dáme za 5, protože já to tak typuju a dějte. Bum, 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 bum. Ano. A žerte moje kůlky. Opět Justy. Já až si sranu tvůj teleport. No, máš štěstí. Se to nezabil a uryš. Takže super.
Takže se ještě něco podíváme, tak se podívám. Jo, fajné. Tak. Funguje. Takže se krásně vyšli nahoru. Vezem si tohle. Jo, takže jsem zjistil jsem, že on to doplňuje. Ten metal. To dám blíž. Fuj. Fuj. No nic. Jděte jo a znovu. Dostal. Dostal jsem já od Harpera. Mně se mu Harper. Vylepším akorát si ten dispenser. Jejte a... Ne, jaký Mindtom na sejmu. 140 čas, děláte si se mě. Jako mám dohnat, já vždycky chtěl všechny dohnat. Tady nějaký bullet. Ne, Harper. Ježiši. To mě právě na tom baví nejvíc z tohle zbraní, prostě Rescue Ranger. Určitě dobře, ale mám ji teda v shopu vypůjčenou. No. Jízdají při mě serou. Necháme si ještě, jo, prostě tahle zbraň je úplně na to cool, tady na Battle Force, jinak je úplně na nic, jo. No jako je k užitku, ale prostě na Battle Force to... Yes. Mám napad. Přemístíme se. Přemístíme se tamhle. Zničíme naši sentrinu, zničíme náš dispenser a vyskočíme. Bacha. No, yes, vyhráli jsme. Což je super. Takže... Za chvilku se připojíme zase na server, a doufám, že to bude nějaká dobrá mapa. Já ty mapy teda neznám, já to prostě dám náhodně, ale většinou dám 5.
Hehe. Tak to je to je něco z nových tauntů. Ježiši, tož aspoň mě ne. Jdeme k modrým. Modří jsou lepší. No ježiši, já vás ne... A tím vy mi ubližujete. Takže jdem k ním a jdem. Lagy a přesouváme se rychlým transportem. Škoda, že nám vlastně nefungovalo by to tady, škoda, že nefunguje tady Pyrolent vlastně na tom, což by bylo úplně super. A to by zase mohli klidně ukázat v závěru, ale pochybuji. Tak jo. Štěstí na jenom za štěstí. Není fér. Musíme někomu taky rozdat lízátko. Dáme někomu lízátkem. Ne, někomu dáme lízátko. Nejsem samozřejmě takový hrozný, že bych vraždil lízátkem. Nevím, dávám jenom štěstí. Rád bych ho někomu chtěl dát lízátko. Tímhle nechtěl bych nikomu dát, ale tímhle lízátečku. Tím bych někomu určitě chtěl dát. Ale tak to se asi nestane. Jo, stane. Yes! Dali jsme lízátko. My jsme... na YouTube Bobík z... Co zvěl? Jak to jo, jak si zborci jsme prostě. Ne, jo, to si se mě srandu. Jo, jinak místo toho, že vždycky, když někoho jakože dominujete, což je, že třeba, já nevím, 5krát někoho za sebou zabijete prostě, níž by vás on zabil. Tak, tady, když máte jakože, no, když máte Pyra s tímhle, Pyra s Rainbowem a Rainbow Flowerem, nebo nějak tak, nevím, jak bych to řekl, a lízátkem. Víte, co budeme tomu říkat, rozdávat štěstí a lízátko. Rozdávat štěstí a lízátko, takže my jsme rozdávači štěstí a dáváme i lízátka. Někdo nám teď nedal vůbec štěstí, někdo nám teď dal zlost. Já jsem mu chtěl dát štěstí. Hej. Teď se mi tak docela seklo, laglo.
A někoho jsem zabil, když jsem obránil Red Team sekundář. No jako kdyby to bylo víc než 50, tak by se stihlo to dodávat. Počkej. Yes! Dali jsme lízátko! Oh yeah. Oh yeah. Máme další lízátko. Oh, kdo chce ještě lízátko? Kdo chce lízátko? Počkej, na to se počkám. Ne, mě jí pomoct. Ale dali jsme další lízátko, což je další pozitivní věc. My rozdáváme lízátka a víte co, připojíme se na jiný server, dáme nová hra. No, já bych šel spíš na payload. To je capture the flag, náhodný payload. Jo, tak payload. 601 na servu a my půjdeme asi, já nevím. No, na tenhle třeba. Tak připojíme si a já to střihnu, je to hned. Já říkám hned. Takže teď. Sakra. Takže schválně 3, 2, 1, teď. Ne. Škoda. Připoj se. Nebo budu nervní a jak já chytnu nerva, pak vypnu natáčení. Už. Yes. Půjdem k obráncům, vezmeme si náš Black Box, ano Black Box, divné jméno. No, divné, no trošku divné. Rozdáváme štěstí, vlastně my nerozdáváme štěstí, no, my jdeme rozdávat štěstí. A teď víte, jak rozdáváme štěstí. Dáme věci do háje, já to teď asi jo. Tak. No a tady to ne, jo, to jde jenom na některých mapách, ale tak počkej, ne, tak počkejte, já se připojím na nějakou jinou payloadku, se připojíme, ale to spíš jde jenom na 2 fort, ale jo, to si srandu, na to hodu a já to střihnu, než se připojíme, ať je to rychlovka. Jsem zpět a opět tady to štěstí nejde, což je trochu blbé a teď nazadu jináčí pyro, škoda. A respawn je tu poměrně krátký, což je super. Většinou na které server chodím, tak tam je respawn 6. Teda 6. Rozdáváme štěstí. Oh yes. Víte co, vezmeme si tohle, no ne, budeme rozdávat štěstí. No a to bude asi pro tento díl asi všechno. No nikdy. Je to nejlepší prostě, až oni jdou. Až oni tady přijedou. Ano, oni tady přijedou. My se na něm vrhneme zezadu. A oni na sejmu. Vezmeme si tuhle. To je blokada. Já tě viděl.
Já tě viděl, já tě viděl. Sakra, takže víte co, vezmeme si na chvilku Evio a pročistíme to tam. No víte co, necháme si opěra, prosím, budeme rozdávat štěstí. A teď jsme útočník a víte co? Mám nápad, vezmeme si plácačku. Nevím prostě jak vy, ale já tomu říkám plácačka, nevím, no, plácačka. Je taky umím rock'n'roll. Yes, ještě jednou. Oh yeah. Co si myslíš? Jinak, co si myslíš? Ten borec Lita už je mrtvý, nevím, jdem sem. Iluminás, mediku. Já jsem tě viděl. Oh, dobře ty, já jdu za tebou. No, ty smejda. No a nám se to zavřelo, to jsou šmejdy. Donny, yes. Zničíme jim to. Což podá. Vězem někdy detonátor, což my nemáme. Tohle. Takže. No a my jsme chtěli jenom rozdat štěstí. Chceme jenom rozdat štěstí, aby mi to zakazujete. To je... Sakra, kde jsme se to zaspavnuli, ježiši, já tady. Protože to tak daleko, kdy tady jsme propadali tím lomem, nebo na, no, nevím co to je. Tou dírou, to je díra, jo, no. A proč jsme se chodit tak daleko, dostanete se k tomu checkpointu, rychle, rychle. Hehehe. Škoda, já jsem někoho chtěl jenom poplácat, ježiš. Vezme si lízatko je lepší. Jde to zase jo. To zle. Lepší než tu předtím, no. Jo. Yes! Vyhráli jsme a tohle bude... Ne, já jsem chtěl dát ne. Kurňa! Takže to je pro tento díl všechno a já se s váma loučím u dalšího videa a takzvaně čau! Ještě rozdáme důha a oheň. Čaute!